Šachmat. Kulturním domem v Prušánkách se po více než týden neslo jen zadumané ticho a občasné šoupání dřevěných figurek po šachovnicích. Již tradičně se tam totiž konal šachový turnaj s názvem FIDE Open Podluží Prušánky 2015. Je to vlastně nastaveno tak, že se střídá vlastně místo Poštorna a Prušánky. Je to klasický open, kdy hrajete jeden den jedno kolo. Začalo to vlastně v pondělí a v neděli to dneska skončilo. Zlatou medaili si už po třetí za poslední čtyři ročníky v turnaje vybojoval Němec Andreas Teuber, který ale žije v Poštorné. Já už jsem byl tady čtyřikrát, byli oba dva roky jedenkrát v Prušánky, jedenkrát v Breclavě. A už jedenkrát umím to vyhrát, a teď to je druhýkrát. V příštím roce se do soutěže vrátí a přiveze sebou také posilu, svého syna. Vezmu taky moje syny a oni už hrají šachy, tak bude fajn. Příštěkrát bude v Breclavě zase. Většina z 22 letošních hráčů si soutěž a s ní i zápočet osobních koeficientů na českou i mezinárodní listinu každoročně spojuje s letní dovolenou. Také Jurij Varabjov z ruského Sevastopolu, který skončil ve FIDE Open na 7. místě, přijel do České republiky na celé 2 měsíce, kdy tady se hraje hned několik šachových turnajů. Jak vám zde panrávilo na tom šachmatovém soustředění? Очень вельми приємно. Вот культурний дом, опція 2000 обивателей і такий пекний культурний дом. Bylo to velmi příjemné. Kulturní dům obce se 2000 obyvatel je velice hezký. V Čechách mají všechny turnaje atmosféru šachového svátku. Většinu všechny turnaje hrají v Čechách. Když mám čas, vždycky přijedu. Myslím, že Česká republika je nejlepší stát v mém životě, protože tady se mi všechno líbí. Hrady, zámky, tvrze, stará gotická centra měst, kultura i architektura. Hrady, zámky, tvrze, staré gotické centrum měst. Kultura, architektura. Přestože cestuje často, Česko si oblíbil také proto, že se zde dobře domluví. Učí se totiž česky. Doma mám knihu. Já učím se češtině, protože... Doma mám knihu a učím se češtinu, abych rozuměl, když sem přijedu. A myslím, lidem je taky příjemné, když s nimi mluvím česky. Velmi příjemné, jestli já s nimi mluvím češtinou. První místo tedy obhájil Andreas Teuber, na druhém místě skončil Oskar Hájek, který hraje druhou ligu právě za Prušánky a bronzovou příčku obsadil Stanislav Juříček ze Vsetína.